Dámy a pánové, já nejsi si poděkovat za pozvání na tento akt posvěceného požehnání těchto dvou krásných vozidel, ke kterým vám blahopřeji. A určitě třeba ocenit i všechny ti, kdo se zasloužili o to, že vám byly poskytnuty, že vám jsou předávány. Já jsem, pokud dobře počítám, v této oblasti po třetí na takové akci, i když Lichotka asi nikdy nebyla zastoupena, ta účast tak vysokými představiteli hasičů. Tak to je dobře detail, ale uvádím to zde. Víte, o hasičích jsem si našel na internetových stránkách právě Příbrami. Hasiči vždy chodí tam, pokud všichni ostatní utíkají. Tak to se mně velice líbilo a to je fakt. O potřebě hasičů není třeba určitě hovořit. Možná znáte, nebo asi všichni znáte, ten filmový snímek Hoří má panenko. Já prosím vás nejsem žádný filmový kritik a nechtěl bych to také zde z tohoto titulu dělat, ale v podstatě se mně hrubě nelíbil, protože to, co je tam ukazováno, to je jakási, omlouvám se, dle mého hloupá parodie. Asi či to je někdo úplně jiný. Na bývalém působišti, to byl Benešov, tak tam asi to bylo založeno. Nám lidově řečeno, chytil seník dvoupatrový, vysoká budova vklidněná mezi ostatní, bylo to v neděli odpoledne. Bylo to strašidelné, hasilo se to několik hodin, potom přes noc všichni lítkovali a tehdy jsem byl opravdu silně nachlazen, přesto jsem sám sebou byl venku, bylo to nějak asi v této době. Já jsem to sledoval a viděl jsem činnost mimo jiné velmi nebezpečná. I jako laik, a pak mě to tady i potvrdili někteří další, tam, kdyby se někdo pohnul nebo pohyboval velmi neopatrně, mohl by na to dopadit i životem. Takže hasiče má sice nějak každý asi rád, je to taková složka, na kterou jsem nikdy neslyšel někoho žehrat nebo nadávat, ne? Ale možná, že jsou vnímáni spíš právě z toho povrchního hlediska, tak já bych vám chtěl využít to a chtěl bych vám opravdu vyslovit bez lichotek uznání a ocenění, ne? A úctu za to, že jste hasiči, že jste se k tomu dali, ať už vy možná budete profesionálové, nebo ať už dobrovolného, hlediska, to už je celkem detail, ne? Ale to je něco, co člověk potřebuje, co lidé potřebují. Já vám přeju, abyste nikdy nemuseli na žádný zásah. To vám zase se přeju, ale jste připraveni. I kdybyste nikdy už žádného ohně nebyli, nebo plechy nám tam sundávali, utržené z postala, a tak dále. Kdyby nikdy nejste připraveni, a to je přece to, co člověk potřebuje. Já teď bych přestal mluvit a je tady i takový formulář právě jako žehnání hasičských potřeb. Já, protože je to náboženský úkon, začnu ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. V Biblii, v úryvku Evangelia svatého Jana je psáno: Ježíš řekl svým učedníkům, to je mé přikázání, milujte se navzájem, jako jsem já miloval vás. Nikdo nemá větší lásku než ten, kdo za své přátele položí život. Vy jste moji přátelé, když děláte, co já vám ukládám. Už vás nenazývám služebníky, protože služebník neví, co dělá jeho pán. Nazval jsem vás přáteli, protože vám jsem oznámil všechno, co jsem slyšel od svého otce. Ne vy jste si vyvolili mne, ale já jsem vyvolil vás. A určil jsem vás k tomu, abyste šli a přinášeli užitek a váš užitek, aby byl trvalý. Potom vám otec dá všechno, že budete prosit ve jménu mém. To vám přikazuji, milujte se navzájem. Možná ne úplně nejvhodnější volená, ale já jsem četl, jak to zde je, slova, a možná ne tak srozumitelná, zdůrazňují, co je největší hodnotou žít ve vzájemné lásce. Ale to není jenom nějaká citová stránka, byť tedy také, ale to je především umět se nasadit pro druhého, pomoct, nasadit se. Proto je to uváděno právě při nějakých těch žehnání hasičských potřeb. S důvěrou se obraťme k Bohu, který je tvůrcem nebe i země. Pane náš Bože, odplať dary své milosti všem dobrovolníkům v hasičské službě
a všem hasičům vůbec za jejich nasazení k obecnému prospěchu všech. Chraň nás před požáry a katastrofami všeho druhu. Učiň každého z nás nástrojem svého pokoje a lásky. Dej národu mír a pomoc zejména tam, kde je mír porušován a ohrožován. A proč vlastně tady žehnáme, chcete-li, světíme ty vozy? Není to samo sebou nějaká magie. Na druhou stranu není, nebo nechce to být jenom nějaký, aby jsme byla nevhodně, takový folklor nebo něco takového. Ale jako věřící Boha věříme, že Bůh je náš otec. Ten, který má rád, který nám pomáhá, proto se také budeme modlit, nebo aspoň odčená. A tak prosíme, aby zasahoval náš prospěch, aby pomáhal vám, hasičům, aby pomáhal tam všem, kde to je potřebné. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. Pane náš Bože, stvořil jsi svět a podivuhodně jsi ho uspořádal. Všechny životy se dá do služeb člověku a životu. Oheň dává světlo a teplo, taví a přírodu. Může však být i smrtelným nebezpečím pro člověka a přírodu. Prosím, sešli své požehnání na všechny, kdo budou užívat těchto nástrojů ve službě blížení a ochraně lidí a majetku před houbnými požáry. Vzdal od nás každé neštěstí a dej, ať jsme všichni připraveni pomoci a službě svým blížním. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Drazí přátelé, my říkáme taky sestry a bratři, v podstatě ten obřad je velmi krátký a znamená to, svěřujeme sami sebe i se vší touto technikou a se vším do rukou toho, který je život, který je cesta, do rukou Boha. Asi znáte, asi jste slyšeli, já ho možná do omrzení vždycky říkám, kdykoliv se to ty akci takový ten vyzdávení, jak byla těch leto 2000 nebo 2000, když ty potopy jak byly. No a tak zaplavený celý dům a dědeček, který tam byl, už sedí na střeše u komína a teď kolem pluje loď, já vím, že policajti a dědečku, pojďte už je čas. Ne, já věřím v Pána Boha, já se modlím, on mě zachrání. Za chvíli tam pluje, že jo, další loďka, nějací záchranáři. Dědečku, nejvyšší čas, pojďte. Ne, mě zachrání Pán Bůh, já se tím vodla v něho věřím. Pak pluje hasiči, říkají, dědo, už vám hoří, tedy obrazně řečeno, za svá půda pod nohama, utopíte se, pojďte. Ne, mě zachrání Pán Bůh. No a samo sebou voda stoupla, dědaž buňka, utopil se. A objeví se před Bohem a říká mu, Pane Bože, tak já jsem v tebe tak věřil a ty jsi mě nechal takhle na holičkách, jsem tě prosil o pomoc. A Pán Bůh se vlastně říká, a kdo myslí, že jsi tam poslal ty tři loďky? Tak, ale vyjadřuje velikou pravdu. Aspoň já vás tady nechci nějakým způsobem školit nebo lámat náboženství, ale tak to je řeje Boha. Ne? On je ten, který nám pomáhá, ale pak je na nás, jestli my se nasadíme, jestli přiložíme, pak můžeme prostě to pomoct. Tak tímhle bych to s vaším svolením tedy dovřel. Když jsem byl v té Višňové, tak tam velice to ladili směrem ke svatému Florianu, patronu hasičů. To je, on to byl mučedník z prvních křesťanských dob, asi 3. století, a nakonec byl utopen, protože se odmítl vzdát víry a tak dále, a přivázali mu nějaký kámen a utopili ho. Zřejmě proto se potom nějak stal, protože voda asi požáry, i tedy patronem hasičů, on je uváděn v tom folkloru, patrně spoustu věcí hasičům především. A ten původní smysl, ten byl také, aby hasil oheň zloby, nesváru, nepřátelství.
Kdo si to zbásně říká, kde pálí ohně žár a vzrůstá řík a svár, pomocník je nám dán svatý Florián. Můžeme to považovat za svým způsobem. Na jiný záležitost, folklorní to záležitost to je, ale tak ať se vám hasičům daří hasit všechny požáry skutečně nebo všechny katastrofy a přál bych vám i také, kdykoliv se s vámi lidé setkávají, tak aby se setkávali někdy, kdo jim dodá optimismu, naděje, pohlasí veškerý nějaký okrut. Děkuji vám za pozornost.